Ahoj, pizza hlásí doktor Rozec s dalším videem ze hry Worldbox God Simulator a my se podíváme na tady tuhle tu krásnou mapu, kterou jsem si stáhl z Worldbox Discordu. No a my si založíme takové nějaké království a uvidíme, zdali bude schopno přežít všemožné katastrofy, které tato hra přichystá. Bude to také obyčejné království, asi nic speciálního. Možná dáme víc těch království, třeba tady nasadíme i nějaké orkské kmeny. Tady do hor bychom mohli dát trpaslíky. Tady nasadíme nějakých třeba 25-26 trpaslíků. Hele, ty lidi se mi nějak rozprchli, A lidi tady budou zakládat více do království, tak to je pecka. V jižních částech by mohly být tady tělenci skřeti. Kam bychom tak dali elfy? Elfy dáme sem. Tady dáme takhle elfí civilizaci. Tak, pár elfů, pár lidí, pár trpaslíků. Je to založeno, lidi se nějak nechtěli držet při sobě, takže to je jejich problém. No a teďka my si tady dáme zákon, dáme si přírodní katastrofy a uvidíme, zdali pak tito krásní tady naši obyvatelé tohoto fakt pěkného světa budou schopni přežít budoucí přírodní katastrofy, které nás tady čekají. Škřeti tady, oni mají plínky nebo co to mají? Oni mají plínky, ne? Asi to vypadá jako plínky. Ale skřetí král, kde máme skřetího krále? Skřetí král Ezza je hbitý a rychlý a ambiciózní, tak to bude jistě celé skřetí království. Tady, jako tenhle borec si založil solo království, ne? Ale forever alone království. To je borec, no. To je království jednoho člověka. Zahřmělo se nám, někde se nám bouří. To bude asi docela často probíhat takovéhle nějaké hřmění. Ježíš Maria, co to je? Tady se nám někdo odloučil. Sabotář. Království Cebecha. Odloučeno. Tady si založil farmu v horách někde hluboko. Nikde nikdo. Sám samotinký. Co to je tohle? To je nějaký sabotářský tady. Ty lidi jsou fakt divní. Tady další. Jeden. Tenhle už je tři, už taky mu přidali normálně. Ty bláho. Už si můžou zahrát mariáš. Dáme jim pár let a necháme se drobátko rozvinout. Teda, zdali pak vůbec se stihnou rozvinout, protože tady už z nebe lítají blesky a zapalují vše kolem. Ještě by mohlo pršet na to místo, aby se to rovnou uhasilo. Já nepotřebuji, aby mi shořel celá mapa hnedka ze začátku. To asi úplně chceme. To ne, to nebude dobrý. Po nějakých 66 letech byl zatím největším ohrožením všech zdejších národů pár kapek vody a tady ty blesky prošly. Sabotář nepřežil. Sabotářovi vyhořela chatka. Zůstalo po něm políčko a zemřel. Trpaslíci kutají, dolují a rozšiřují své državy tady v horách. Orkové skřetí. Ježišmarja, nám tady hapal meteor. Kam nám? Jo, přímo do prostřed. Jaj. Tohle nás nemůže zastavit, to přežijeme. To byla jenom drobnost. Ježišmarja, skřetí družina se vydala na pochod. Kam jdete, hoši? Vyzbrojení klacky? Oni přišli jenom kamarádsky pozdravit. Žádné nebezpečí nehrozí. Pouze výlet asi. Fanoušci turistiky. Nejspíš jdou po nějaké značce tady. Červené asi. Krvavé. Uvidíme, kam dojdou. Válčí s někým? S kým neválčí? S kým oni neválčí? Oni válčí se všema. Nejspíš dojdou tady asi do tohle království? A už to tady řežou. Je kravička. Co mi proti krávám? Chudák kráva. Ta za nic nemůže. Oni zabíjejí krávy jenom čistě. Ok, ne, zabíjejí i lidi, dobrý. Nejsou to kravisti. No tak tohle je skřetí nájezd, jak se patří. Plení, zabíjí, kosí vše, co jim přijde pod ruku. Kromě obilí to nekosí, to nechávají bejt. Ale co ty katastrofy přírodní? Kromě nějakého meteoru a pár deštičků, zatím nic? Masakra, tornádo. Krávou teč. Letí na tebe tornádo, pozor. Sakra. Ježišmarja. Kráva hopsavá. Já udělám něco jiného.
Jakmile se objeví nějaká přírodní katastrofa, znásobíme ji. To znamená, máme jedno tornádo, no tak máme ještě druhý a třetí a čtvrtý a pátý a šestý a tady máme další. A tady taky. Takže to bude zajímavější. Je, tady nějaká družina. Kdo to je? Emona. Emona, to je elf, ne? To jsou elfové. A oni jsou ve válce se skřety, samozřejmě. Jak jinak? Ani řeka, ani záliv, ani tornádo je nedokáže oddělit od sebe a snaží se spolu bojovat. Elfí družina se střetává. Tady je u tornáda. Lidi tady skáčou. Jsou jak gumíci. Medžové skáčou jako míčky gumové. Máte hopsíkovou šťávu? Tak, to vypadá, že se nám tady hezky šíří tornáda, ale zatím nic moc úplně nedělaj. Hele, mrak. Máme nahoře mrak. Ano, bleskový mrak. Tak ho dáme tady taky. A dáme ho všude. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, šup. Oni se dělají různě veliký. To bude krásný. Blesková kanonáda. Ha, ha, ha. Střeste se. On to s nima nic nedělá. Ezreda. Ajajaj, holy ass. A Nici na Kingdom si vyhlásili válku. Lidé do sebe jdou, lidé se budou řezat hlava ne hlava. Ovšem, co je zajímavé, je, že i přes mnoho katastrof tady, mnoho všemožných tornád, která tady ještě fičí, tak si stejně tahle království jako rozšiřujou. To se mi nelíbí. Vydáme nový zákon tohoto světa a to, že přidáváme i ostatní katastrofy. A tady invaze a další skvělé věci se občas náhodně přihodí. To znamená, že se budou vyskytovat démoni, černokněžníci a podobná havěť, která zautočí náhodně ve světě. Toto bude svět zkoušený katastrofami. 2 hours later. Ha, démoni začali invazi na tom nejmenším ostrově z celého našeho světa. A okay. Tak jak pak pokračuje vaše miniaturní invaze a mimochodem, jak se sem dostal tenhle elf? Bestížný, páska přes oko a zmrzačený. 36-letý elf, za sousedy má 4 démony, Alara, zloducha, a 3 dalšího poskoky. Tak to byla invaze, tak těžko říct. Ou, meteor dopadl, teď jsem to aj zachytil, těsně vedle. Tornádo, ano, úplně na okraji. Ty vole, ty katastrofy jsou úplně jako neschopné. Co to je? Nějak se podařilo jednomu z démonů dostat z pekelného ostrova a útočí tady na elf. Pohraničníci se snaží ho zabít, ale ježišmane, plamený meč hrůzy a sebrali mu pouze 100 HPček. Tak to bude na dlouho. Co tady, kdo tady bojuje? 53-letý nestvůrné kopí. To by mohlo fungovat. A trošku to dělá paseku, schválně. Uvidíme ještě pár zásad. Oh, ok, tak nic. A myslíte, že si poradí takové lidské království, takové menší království s nekromantem, když ho tady vyvoláme? Vypadá, že nekromant zatím se úspěšně drží, ale jak dlouho? Zatím dlouho. Vyvolal si jednoho kostlivce, ale vrhl se tady na něj rozběsněný dav vesničanů. Druhý kostlivec a pár vesničanů už zabil. Zdá se, že vesničané nejsou zatím pro něj hrozbou, ale už si zbíhá celá vesnice a tohle vypadá na pořádnou férovku. Nekromant dostane do držky. Nekromant se snaží vyvolávat ještě kostlivce, ale už se mu to nedaří. Dostává pěkně počuní. Vypadá, že asi do nekromantu je, ano. Já jeho kostlivec s Afrem taky. Takže nekromant není vůbec žádným soupeřem pro naše neohrožené vesničany. Je možné teďka proměnit jednu z vesnic nebo jedno z království z těch menších na zombie království a udělat z toho tady takovou menší zombie apokalypsu. Schválně. Spawneme tady kolik? Tak já nevím, 10-20 zombíků. A uvidíme, jak se zombíkům bude dařit. Jestli se jim podaří proměnit ostatní v zombíky, protože koho zabijou, tak toho promění. A jestli se rozšíří celá tahle zombie apokalypsa na celý ostrov. Možná jsem teďka něco asi způsobil, uvidíme, jak se to bude šířit dál. Oni si nechávají ty vlastnosti, tohle je obr zombík. A zombíci přibývají, útočí na obyčejné vesničany, ale tady přibyla armáda, začíná je kosit. Armáda postaví se zombíkům. Vypadá to, že jo, zombíci nejsou úplně moc inteligentní, takže nepohybují se koordinovaně, ale zdá se, že armáda byla asi vyhlazena tohohle malého království. To je opravdu, to je ještě menší království než ve 3 veteránech. Zklamal jsi mě, ministře, zklamal. Tilo 3 jsou všemi masmi mazaní. Aha, zombí horda vedená pár obrovitými
zombíky zabírá, vraždí a transformuje další. Oni jsou zapálený. Tohle království zřejmě asi padlo, takže malé království bylo vyhlazeno, ano, vesnice Atikes byla zničena. A budou si šířit dál zombíci? Zombí horda je zatím k nezastavení. Šťabine, když na ní někdo v podstatě neútočí a zatím jdou požírají vesničany. Tenhle mega zombík. To je obrozombík. Obrozombík. A už se nám to přelívá i do dalších království, kde napadají nebohé civilisty. Hele, pozor, tady nějaká domobrana se snaží vytlačit zombí hordu, ale místo ní se přidali k ním. Jen tak pro zajímavost jsem si tady otevřel informace o světě. Doufal jsem, že by tu mohl být počet zombíků, ale je to jenom počet nakažených. To je nějaký mor nebo nějaká nemoc. Ale koukám, že tady smrti hladem 61 a smrti snězením 69. 69 lidí bylo snězeno. Zombí horda pokračuje. Rale! Tlustý šaman z vyvolávací holí zkázy legendární zbraní útočí na zombí hordu. Další meteor. A zase, to je čtvrtý meteor mimochodem, za celou tu dobu, co to vám zaplí. A pouze dva spadly na obydlenou oblast. Mimochodem ta mapa je docela jako zaplněná, takže ne, že by jako bylo kam dopadat mimo. Jeden dopadl sem, kde v podstatě nic nebylo. Druhý teda ano, ten dopadl sem, tady to něco poničil, ale další dopadl teďka sem a čtvrtý dopadl někam sem. Nevím, někam sem. No, tak to je teda trefa. To je tak, když chcete natočit video o tom, jak budete mít ostrov, kde se budou rozvíjet národy a ten ostrov zasypete katastrofama a vyberete všemožné přírodní katastrofy a všemožné ostatní katastrofy, jako různý kouzelníky, čaroděje, nekromanty, kteří se budou objevovat a budou zaplavovat svět chaosem. No a to se vám takhle objeví tady čaroděj A.V. Filozof na opuštěném ostrově. Proč mě ta hra nemá ráda? Proč vyvolává všechno? Meteory padají úplně jinam. Invaze tady, čaroděj, tady byli démoni, prostě padá to všude jinde než tam, kam chci, aby to padalo. Ta hra mě nemá ráda. Aspoň mý zombíci mi dělají radost. Ano, plno zombíků zde je. Je zde plno zombíků, kteří už neví, co mají dělat teďka aktuálně, bohužel. Snaží se tady šířit se dál. Tady bojují s někým. Kdo to je? Sagor brzy zemře s obrovským kvalitním kladivem moci. Je nakažený. Mozky. Já vím, že už se budu opakovat, ale ty invaze jsou fakt trapný. Ty invaze jako... Ne. To prostě ne. Zombie apokalypsa na tomto poloostrově způsobí ale jinou katastrofu. Začne se nám tady šířit biomasa. Zemětřesení! Oh no! Konečně taky se stalo něco někde, kde někdo žije. Tady se stalo zemětřesení. Ježišmarja, co to je? To je kraví, to jsou kraví hory. To je spousta krav. Proč je tady tolik krav? Jste ji rozmnožili. To je kraví ostrov. Kraví ostrov. Ano, zemětřesení postihlo lidské království. No, takové zase na méně obydlené části. Ta biomasa je fajn, bohužel jsem jaksi nevychytal vlastně to, že se budou zabíjet navzájem se zombíkama, takže mi to vyhladilo mý zombíky, teda velkou část z nich, no. Opět další ostrov plný démonů, tady čtyři démoni. Oni se prostě spodují na miniaturních ostrovech, které jsou absolutně mimo jakoukoliv civilizaci. Je to super, no. Je to super mít tyhle ty ostrovy plný démonů. Kde se vyspodují. Tady se nám šíří zombíci. I přes vytlačení biomasou zdá se, že zombíci mají stále navrch tady v téhle oblasti, v tomhle regionu a i když se tady lidi snaží opět osídlit, meteor. I když se tady lidi snaží osídlit zdejší země, tak zombíci jaksi se nedávají a snaží se jim v tom bránit, ale tak jich je málo docela. Ta biomasa, ta neměla žádný významný efekt, nerozšířila se tak, jak jsem myslel, že se rozšíří, šmůla. Hned jak zní staré dobré přísloví, pokud ti hra neudělá katastrofu sama, udělej si ji sám,
takže my zde vyvoláme několik katastrof. První z nich jsou banditi. Banditi z divokého západu. Tady rozhodíme menší partu banditů, která zaútočí a uvidíme. OK, to je trošku divočejší, než jsem si představoval. Chlapci jsou fakt divocí, nejenom ze západu. Mrskají dynamity, ale mrskají je jeden. Zemětřesení. Zemětřesení. Ano, v moři, samozřejmě. Jak jinak? Banditi jsou zajímaví. To bez pochyby. Jeden, ale takový drobný nedostatek bych v jejich konání viděl, to, že si házejí ty dynamity pod nohy. Invaze banditů taky nevyšla. Co naše invaze zombíků? No, ta nějak probíhá, ale moc se jim nechce. Dokonce jsou už vyzbrojeni. Ohňoplameno, obouruční meč pekla? To jste jako zazombíkovali nějakýho démona, nebo co? Bylo by dobré je popohnat, zombíky. Tady se rozpadlo. Nějaká vesnice, království. Království bylo zničeno. A to jsou trpaslíci. Trpaslíci, tady trpasličí král. Nejspíš s bitevním kladivem, generál spíš, snaží se vyhladit zombíky, to jsou borci, tím se to podaří, ale pravděpodobně to nejsou žádný lůzři. Je, byl jeden proměněn zrovna. Počkej, tady to má jenom 12 obyvatel, jak to? Co se tady stalo? Oh, zombíci, ty bláho, oni se rozšířili sem, jo. Ty, dobře, tady jsou taky už docela, oni jako postupujou, jedním to trvá. Na to nemáme čas tady. Tady bojou se skřetama. Skřetí armáda. Je, lidi se tu nalodějou. Ty lidi a skřetí nějak spolupracujou. Je, elfové. Co se stalo, elfové? Oni bojují s lidma? Ano, s lidma i se skřetama. Je, dvě nejsilnější frakce proti elfům. Elfové se stáhli za řeku. No, to asi nevyhrajete. Je, etu bylo zničeno. Zombíci vyhladili tohle království. A vyhladí tohle království. Tady se fakt šířej. Ale pojďme teda zkusit, jestli by se mohlo šířit ještě něco víc. V tomhle módu, v Powerboxu, máme možnost apokalypsy virový a to by mohlo teoreticky urychlit to šíření nákazy a zombíků a katastrofy. Protože kdokoliv, kdo zemře a je nakažen, tak se promění a už se tady mění a tohle bude asi finální katastrofa. Já jsem tohle to zkoušel na jedné mapě, kterou jsem si tak jako testovně hrál, testoval jsem co a jak co dělá. A to bylo opravdu katastrofální, to mělo katastrofální následky. Tady už se šíří úplně šíleně, to je všechno možný, to jsou houbovitý lidi, nádoroví, zombíci, všechno se tvoří. Jakmile jsou nakažení, tak se okamžitě přetvoří a tady všechny ty růžové věci, to jsou nepřátelé. Tohle bude pro svět zdrcující katastrofa, konečně. Akorát je to moc OP katastrofa, ale to nevadí. Všude dochází k apokalypse a nikdo to není schopen zastavit. I tady na ostrově. I zvířátka. Zombí ovce. Fakt, že jo? Mozky. Svět pohlcen nákazou. Zatím elfové jsou, jsem chtěl říct, ušetření, ale zdá se, že ne. Šíří se to velmi rychle, zvlášť na dětech. Jedna vesnice za druhou padá, je ničena. Tohle to je opravdu takový speedrun. To lidský království. To lidský království bylo zmasakrovaný, trpasličí taky. Elfové odolávají nakonec asi nejdýl. Takže co jsme se naučili v tomhle videu? To, že základní přírodní katastrofy v Worldboxu stojí pěkně za prd. Že jsou slabí, za prvý, za druhý, že se všichni démoni a černokněžníci a tahle havič spawnuje všude jinde, než tam, kde je potřeba, než tam, kde by to bylo dobrý. A že si musíte všechno udělat stejně sami. A že ty módy jsou docela silný. Apokalypsa opravdu byla až příliš silná. Vyvolala neskutečně moc nesmrtelných spórových houbových lidí. Takže tento ostrov se proměnil na houbové lidičky. Ježíš Maria, ostrov démonů. Tady mají snad nějakou party nebo co? Ode mě je to všechno z tohle videa. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox God Simulator. A jako poslední zde zbyli lidi. Aha!
dračí socha, no nekecej. A kde jsou ty lidi? 21 jich bych měl být, ale nevidím je. No nevím, každopádně ode mě to všechno, já vám děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox Guard Simulator, aby se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.